Jako sně. Co to by s tím závesem? Ale kam bych šel k tomu zajac? Doufám, že není někde tu, ale on se podle mě schoval. Určitě, a tu je. Začo je na kalendáři? Tak on se zase podělil. Čo? A hned běží, jechal. Kam to běžíš? Zase hledám mačku, čo? Tam je tma. Do takové chovstíku. Já mě... Stop. Kam zase ten vyšel? Jocho! Mě nemá kusat věnoční stromček. Čekajte chuť. No, je švesta, bo to ja som zaťapkal, ale neviem, kde to. Neviem, čo tam má byť tá vreckovka. Dobre, ale jo, ide hľada zajačika. Je. Joko! Kde? Jocho! Kúša stromček. Nemám prečo, keď ešte nie sú Vianoce. Ale to bude na ďalší rok. Ten stromček. No, vyzerá pekne. No, kde je mačička? Joko. Joko, hľadaj si tvoju mačku. Počkaj. Ťapkal som, ale zase to nepomohlo. Joko! Ale on furt kúša ten strom. Takže by som...